Thank you.
Ty ho znáš. Co si myslíš, že děláme celý čas? To Míšo, tohle pořadí vyměnit mezi sebou. Jo. Já si myslím, že by bylo lepší, kdyby to na začátku toho zapojilo. Pak to trošičku můžu říct. Kurt číslo 2, peklo na Zdovnici A a Vsetín B. Velmi snadno skupírat všechno na dvojku. Že kdyby se tam byly nějaký větší změny, tak... Ideálně by bylo, kdyby čtyři volovy nebyly spojeny do jednoho, projelo to tam zaraz. Jdeme. Jde, ale nevím. Tohle je open source a je to udělaný job. Jako není asi to úplně problém dělat, ale... Ne. Neskoumal jsem to až tak nějak takovým pravdu. To není tak důležitý. Pepo, kopni si. Ty jsi to mohlo být. Už to mohlo být, tak jsem odběh v kanálu. Bez kaly, já myslím, že to dělal, nebo ne. Kurt číslo 1, České Budějovice A a Čelakovice B. Občas to dělám, no.
je to. Předtím ještě před tou se nechal. Jo. A tam byl takový pán, který nám si chodil.